Pátře. Mám teďka asi 2letý vztah s novým přítelem. Chtěla bych se zeptat, jestli nám to vydrží. To je první otázka. No. Druhá otázka je, jestli ještě někdy bude mít miminko. Ano. A třetí otázka je, měla jsem teď trošku rozbroje se svým nejstarším synem. A chci se zeptat, jestli to bude někdy fungovat tak, jak by to prostě mělo. Protože tam byly nějaký rozbroje a takovéhle věci, tak jenom kdybyste byla tak hodná a poradila mi. A to je všechno, ty 3 otázky? Ano, děkuji moc. Tak dobře, hezky poslouchejte. Jo? A můžete si vypnout telefon. Tak tady vidím akorát, že vidím přítel. Vidím opravdu, přítel vás miluje, taková jaká jste, protože tady vidím, vy jste chtěla dítě, ale vidím tady opravdu, modlíte se a chcete opravdu s ním mít malý sobě jeho dítě, abyste nosila jeho, ale tady osud se vám naplní. Tady vidím opravdu dítě, že vám dá, a tady vidím opravdu šťastná, budete vy láskou oklopená, že budete mít v rodině další miminko, ale tady vidím opravdu, že štěstí, láska do vašeho vnitra přijde. Tady vidím velký dary, láskou i kněz k vám přijde, protože vám bude žehnat, ale musíte si dávat pozor.